pak najednou kolem nějak neslyšela. A najednou takhle projel. Projel. No a najednou dával jakoby přednost proti jedoucím a stál u toho potěma. Ten kot někde nebyl vidět. Ve mě to hrnulo jako... Co se mi si myslí, že jde zbytečku to. No. Vidět. On to není nic vidět. Ne, já to pak zase tím. Pojď. Na fotkách, že musíte fotky tebe. No nejsou fotky, jsou videa. Úplně dokonalý video, kde je vidět, co, jak to trénuje. Předtím. Všichni hrajou jenom Třemír píše.